Staroslovenské latinské písemnictví a česká tvorba. Staroslovenská literatura 1097 Zánik Sázavského kláštera, vyhnání staroslovenských mnichů, do Bulharska, Makedonie, bulharská, makedonská redakce staroslověnštiny. Vznikaly legendy vyprávění o životě svatých. Hagiografie Světec se narodil jako výjimečné dítě, konal zázraky. Zobrazení jeho mučenické smrti a následných zázraků svatořečení. Příklad Svatý Václav zavražděn svým bratrem Boleslavem Ukrutným, svatá Ludmila Uškrcena na přikázání své snachy drahomíry matky Václava a Boleslava. Dílo První staroslověnská legenda o svatém Václavu Spíše historický a politický charakter Druhá staroslovenská legenda o svatém Václavu, kniha o rodu a utrpení svatého Václava. Už typická legenda se všemi znaky měla latinskou předlohu. Staroslovenská legenda o svaté Ludmile. Babička svatého Václava. Hospodine pomilujny. Duchovní písení desáté století plnila funkci naší hymny, i jsou v ní patrné znaky češtiny. Latinská literatura. Desáté století pomalý nástup pod vlivem staroslověnštiny do 13. století hlavním jazykem. 14. století působí spolu s češtinou. První díla námětově blízká staroslověnštině legendy o svatém Václavu a svaté Ludmile. Bohoslužebné či naučné texty. Díla. Život a umučení svatého Václava a jeho babičky svaté Ludmily, Kristiánova legenda sáno latinou, ale staroslovinská kultura, vyspělé dílo, dramatické. Kronika Boemorum Kosmova Kronika Osmas byl kanovník a děkan svatovícké kapituly, vzdělaný, inteligentní. Od mýtických dob babylonská věž po Vladislava I. Poměrně historicky přesná, nicméně špatné pořadí panovníků, někdy vymyšlení vláci. Třídí pečlivě prameny, sám zažil, hodnověrné zprávy, povídání starců. Stá Bohemika zamlčuje staroslovenskou kulturu, zaujat proti Němcům, Polákům a Židům. Skvělý vypravěč, výroky, glosy, básnická slova, anekdoty. Proza s rytmickým uspřádáním slov prokládá verši. Pokračovatelé netak kvalitní všichni autoři kronik. Chanovník Vyšehradský, Mních Sázavský, Vincentius, Jarloch a další. Česká tvorba. Glosy. Překlady cizojazyčného textu do češtiny vůbec první česká slova. Interlineární. Psány mezi řádky a marginální psány na okraje stran. Svatý Václav ve vodo České země. Vůbec první česká literární památka 12. století plnila funkci hymny. Ostrovská píseň. 13. století jedna z nejstarších českých písní někdy také nazývaná slovo do světa stvořeny je podle jejího prvního verše